Rada, já na vás čekám celou dobu. Prosím, prosím. Musím to, co mi to bude dělat? Jo. Co vám budu dělat? No, to já udělám, já jsem tady hlavně na tady ty věci, ale ještě musíme tady vyšetřit naší kolegyně. Budu. Taky bude vítat. Nám vydržte kolegyně. Ano, ano. Hoč, já vůbec nevím, do čeho se tady pustila. Takzvaná důkladní zdravotní prohlídka je potřeba, no. Ty ještě jednou to zmáčkne. To bylo strašný. To je naposledy, co to zmáčklo, teď už tam najdu. Jo, vy si bude, ale já potřebuju to nějak udělat. My nemáme ženský no, ten. To uděláme potom, já potřebuju kolego to. No, já potřebuju ten kód, no, jak jste to udělal vy, tak... No máte to na té aplikaci, že jo? To mi jenom přepošlete. Víte, takhle ono bude rychlejší, když vám to nadiktuju. Šup. Jako když mi nepošle... No, ten kód jenom nepošlete. Proč si neříkejte to nahlas. Tak počkej. Jo, aha. No, ale to nejde. Počkejte, jak to... Tady to nejde, ne? No právě. Já už vím. Výborně. Tak jdeme, madam. Tak výborně. Prosím. No, kolega je jakoby spíš řadový doktor, já jsem spíš primář, jo, když už jsme u toho, takže... Ale to nevadí, jo? A já tady, vole, medic. Na praxích, ty vole. Tak, prosím vás, podejte mi to ID. Jo, moment. Ježiš, rovnou se zeptáme. Dělej, musí i ona. Já se budu jim dívat, jo, kolego? Je všechno. Jo. Na co si vzpomenete, on to mi všechno. Ano, mi vše. Tak je to tmavý pán, že? Tak co? A já mám si rád, ty vole. Jako to, tak. Jak se poměřuje, tak pan kolega má víc jak 5, ne? Já mám hodně diplomů, no. Aha, no to jsme se neptali. Aha, a na co jste se ptali? Diplom na chytání motýlu. Mhm. Tak, Jemmine Clark, ano. To je mužské jméno. To je žena. Považujete se jako žena? Ano. Nebo si přejete být ženou? Vy jste už byla, vy máte svého doktora, že? Na to tady koukám. Já doktora nemám, já jsem přijela včera, takže tak. Počkejte, jo, aha. Jste říkala, že dneska, slečno, netrpíme na nic, nebo? Jakože včera večer, chápete? Jo, chápu. Jasný, rozumím. No já to tady vidím. Aha, tak to nebudete vy. Tady je podezření na ztrátu. To nejste vy tady? Ne. Na ztrátu, ale už jste, tyjo, ne, nebo to bylo? Jo, no jasně, vy se píšete ská. Kolego, a vy jste jako klasická žena, jo? Odborně, jo? Klasická, no, obecná. Jo, obecná. No proto jsem řekl. Jako ze vším všude, jo, nebo? Ano. Výborně. Tak jo, tak začneme. Hele, když jsi byla naposledy na klasický prohlídce? Jakože u lékaře? No, mm-hmm. No je nejlépe. Před půl rokem, tak to už je dlouhá ne, doba, no. U gynekologa tak to naposled v 15. No, tak tam jsou pavučiny, no. Výborně, tak první uděláme klasiku, jo? Prostě nic jako závažného. Potom nějaký otázky přijdou a potom se na to vrhneme, jo? Na tu hlavní část toho díla vlastně takovýho. Tak, koukám, že nosíte brejle, kolik máte dioptrií? To je jenom to, vzhledové. To je kvůli počítači, kvůli tomu UV záření z toho počítače. Je. Takže píšu. Madame nosí fake brýle, aby byla cool. No, to už má na krásu, no ale nevadí. Tak, pojďte se mnou, prosím vás. Brýle si odložte tady vedle na stoleček, vedle toho mediku. Pojďte k tomu toho psacímu míči. Tak, výborně. Běžte úplně ke zdi a budete mi číst písmenka, jo? Od zhora, musíte řvát na mě úplně. Tak, no. Tak. Tak začněte. Y. Ty. Cože? Od zhora dolů. Pardon, ale tak to je úplně... Tady je jedno jediný největší písmeno. Dobré, tak ještě jednou, jo, to zkusíme. Od zhora dolů, první písmeno. No jist, to je v háji, takže píšu brýle, 15 dioptrií na každý oko aspoň. Takže píšu 15 dioptrií na každý oko, jo, budete nosit teď. To je hodně špatný, no. To bude to, ty skla budou obří, ne? Měl jste někdy lupu? Tak si představte 3 ty lupy za sebou a budete jen mít na jedný oku. Tak, pardon, já jsem na chvíli, já mám takový polospánek, někdy, za to se omluvám. Tak, to máme zapsaný tedy, tak, výborně. To máme, můžete se nám zvážit? No, kde je váha? Já, počkejte tady. Tamhle, sundat boty, jo, musíte. Nejlépe do podprsenky a do kalhotek, jo, každá. Jo, no, určitě. Jo, už takhle, jo. No, to musíte, no, aby tam bylo přesně to číslo, právě. Výborně. Kolego, na stole jsou kapesničky, učíte si ty stydy, jo. Proto mám tu roušku, ne, pane kolego? No, tak prosím, odpřestat ten kapat na zem, jo? Pardon. Zvážilo. Jo, výborně. 82? Nebo... Ne, 54. Jo, já, pardon, já nemám číslo moc, omlouvám se. Že kolik, 72? Já mám školu bez toho, bez matematiky. Kolik, 76? Kolik měříte, prosím vás? 82.
No, takže máte podváhu, jo. Takže musíte nabrat nějaký kilče. Jo, takže doporučuji. Aspoň 4x týdně vzít nějaký ten mekáč. Jo. Mekáč, KFCčko, Burger King a tak, jo. Musíte to jakoby chálovat co nejvíc. Do sebe ty tuky narvat, abyste neměl na tu podváhu, jo. Co děláte za práci? No, já jsem momentálně to bez práce. Jo, aha. A dříve jste dělala co? Sekretářku. V jakém podniku? Na vládě v Miami. Aha, já... Pak jsem dělala já typoval něco jiného upřímně. Jo, takhle. No, tak vidíte, tak to je dobrý. Tak, teď se prosím vás sedněte na to lůžko jenom. Co oblečte, slečno, strašíte tu, teda on slinta, víte, on se pak nemůže... Ne, můžete to, stejně si to, no tak jo, tak se oblečte klidně. Tak já si tady sednu takhle vedle vás a budu vám pokládat nějaký otázky, jo, který tady mám předepsaný. Si tady vytáhnu jenom to. Jo, a musím odpovídat. No, pokud máte zájem... No, bude to nejlepší, no. Slečno, můžete dát ty nohy k sobě, prosím, ať se kolega může soustředit. Tak, já se tady tak vyvalím, jestli to nevadí. Ježiště, já to mám už sebe trojí, tak já tady ty kulky to. No, tak, prosím vás, teď se vás tady budu ptát na nějaký ty otázky, jo. První otázka, kolik vám je let? 26. 26, výborně. Stepana? Ne. S kolikem muži? Určitě má, on má určitě to na mysli. Je to tady všechno cený. On má na mysli jako, to co to je, to je to, to víte co ne? Takže můj body count. A? Jo, přesně to myslím. Tři, výborně. Kolik jim bylo? 50. 50 dál. Všem bylo 50, nebo? Jo, okolo 50. A vám bylo kolik? 23 zhruba. Výborně. Tak to máme docela velký rozdíl. No to už bylo takový zaschlý, ne? Jo, no. To je docela blbý. A teď si všimám, že mám s kolegou stejný sestřih. No, to jsme krasavce. Každopádně, dále. Další otázka je... Když jste měla naposled, prosím vás? Já jsem se chtěl zeptat na hrozný otázky. Vy jste rok neměla... No, já mám celibát. Ne. Ty vole. Tak tady je něco špatně, madam. To takhle nejde. Ne, taková krásná žena nemá už přes rok. Tak co s tím, ale slečno, tady nemůžete jakoby takhle s pavučinama no, jako takhle to nejde. Ze spodu. To budeme muset nějak vyřešit, slečno. To navrhujete, slečno. Dodržet svůj celibát. No to nejde, s pavučinama určitě nemůžete být v naší nemocnici dělat, to nejde. Tak kolega, pak se nějak domluvíme, teď děláme ten testík. No však už, však to je pravda. Jakým kolegou se chcete domluvit, ten je na chlapi. Ano, tak to s váma. No tak... Já se obětuju, že? Tak jako mi když jinak nedáte, tak já taky se přidám, že? Když už tam bude kolega. To kolego dívat, to ano. Tak, jo? Ano. A můžu si u toho to můžete, klidně, leštit? Klidně. Paráda. Tak já budu v rohu. Jo, tam. Já nachystám. Na tom rotopedu tam. Já nachystám nějaké sklenky na leštění. Výborně, výborně. Tak. Prosím vás, Mara. Ano. Já vás teď poprosím, přijmete na ošetření, takže vás poprosím, abyste se vyslíkla. Jo, ok. Vy kolego zatím připravte nějaký foťák nebo něco. Co budete fotit? No do dokumentace, že jo. Kompletně. Ok. To budete muset kompletně, no. Tak, nestydíte se jinak nebo něco? Nestydím se asi nějak, no, extrémně. Tak jo, tak výborně. Tak, výborně. Už to tady vidím na vás všechno. No dobrá, tak to uděláme tady teď, že? Kolego, prosím vás, jak se teď postupuje? Já si no musíte nás zvednout bohužel a zvážit každé po jednom, jo? Každé zvlášť. Máte takovou tu kuchyňskou váhu na to? Na stole je. Výborně, tak mi vydržte. Klidně si můžete sednout, jakoby, jo? Nemusíte stát. Kámo, to je vrchol mé kariéry. Ty nohy nějak... K sobě, jo, ještě. Se dostaneme, jo, ale teď je zatím můžete dostat k sobě. Tak, výborně, tak to zvážíme, jo. Prosím vás, teď je potřeba, abyste jedním tím jakoby šla na tu váhu, počkáte, než to zváží, potom se zvednete a potom druhým, jo? Dobře, dobře. To je dno nevrchol, ty vole, to je skvělý. Tak, kolego, nechcete tu váhu držet v ruce, že ne? Ne, je na postele. Dobře. Já jenom, že začíná neležit, tak chcete svážit, to má tak velké. A se lehá právě. Nemá ty nemá ještě jak systém dělky, jo? Že jí to dosáhne. Ale proto se musí předklánit, že jo? No ale necelý vykilča, to není vůbec špatný, pane kolego. Byl jste někdy na plastických to, operace? Já, nebyla. Nebyla, takže přírodní. Ano. Žádný silikon, jo? A vy jdete pracovat prostát s tímto tělem, no to nepochopím. Já bych doporučil i 55, slečno, tam si vyděláte víc. Vaší váhou, postavou. Pravda. No, necelý dvě kilče, obě dvě. Tak, no kolego, co dál? Nic no, tak máte, že? Teďkom
Jo, jo. Tak bohužel no, pavučiny se třást, bohužel. No, tak já vás poprosím, teď se prostě jakoby lehněte, pokrčte si ty nohy a koleno od sebe, jo, co nejvíc to půjde. Máte tam to na, to na ten prach, pane kolego, tam někde? Tam máte prachovku, to prachovku a zmali smetáček, jo, a lopatku si vemte. Počkejte, jo. Já proto zaskočím, jo, k uklizečce, vydržte mi. Hej, jak je to? Jak je ten emote? Mob? Jo, aha, já jsem psal mob, pardon. Prosím vás, našel jsem jenom mob. Já jsem zval na vás na mob, ať vemete mob. Jo, výborně, tak já to tady očistím. Tak máte ty kolena od sebe? Ono by bylo nejlepší, kdyby si lehla jako na gindě, víš? Tak to... Takhle to asi nesetřeští pavučiny. No, ale já to tady nemám, no, právě. No, točno. Ale tak když je pokrčená, tak víte co, je to taky do pohodě. No, parádička úplná. Tak já to tady toho vyčistím. Tak, už tady vidím pavučinku. Výborně. Tak, kolego, to máme, co dál? No, tak, to by bylo asi vše, ne? Nebo máte ještě někde pavučiny, nebo? Jste si jistý? Já nevím. No, máte ještě někde pavučiny, no, či? Ne. Je to vše? No, tak jo no, tak asi máme dobrý hotovo, no, že pane taky klíče. A to nafotit to do karty nepotřebujeme. Jo, to jo, určitě. No, tak se ještě to, prosím vás, stoupněte si, jo, zatím. Běžte před lůžko, kde to je, lomeno cam, ta lomeno e cam. Ježiš, vás jsem nechtěl. Prosím vás, já si vás tady odložím a počkáte si v čekárně, jo? Ale já, mě bolí vajka. Ne, mě no, bolí mě vajka. To jasný. Ne, sem nemůžete. Sem nemůžete. Sem nemůžete, pane. Tak ještě jednou. Jste to nepochopil. Tak nič. Musíte jít sem. Co vás tady to? Co vás tady odložím? Tak. Je zamčený na rentgenu, je to v pořádku, pane kolego. Tak, prosím vás. Jo, teď jenom se nějak to usmívejte krásně jenom. Jak to bude fotit? Ježiš, to je moc velký. To jsem nechtěl. Ne, gel. Tak, počkejte mi ještě. Výborně, tak. Teď potřebuji, abyste se otočila na bok. Tak, teď zády. Výborně, teď se na mě otočte jenom hlavou, jakoby, a ještě budete furt zády. Ze spodu. No, teď v pořádku. Já, pane kolego, já vím, co dělám. Tak, výborně, teď se ohněte. Výborně, tak, teď na postel vás poprosím. Ježiš, to je hrozný, kámo, ježiš, to je fakt hrozný. Tak, teď si sedněte. Brně, teď běžte zase do té pozice jako na vymítání jáblů. Letá pavučin. Výborně, máme to hotový, všechno nafocený. Tak, můžete se oblíct teda. Ale tak čete, jakoby od 0 do 10 zhodnoťte mi. Prostě moje skill CMS. Ty mě jasný čete, co vy děláte. Minus, hej, takže modě, jo, takhle jo. Tak jo, tak máme hotovo, brýle si můžete taky už nasadit. Tak, výborně, já to tady ještě to dopíšu. Tak, výborně, já vám vrátím ID kartu. Tak, a pojďte se mnou. Tak, jak jsme dopadli? Kolego, máme hotovo, nafoceno všechno. Aha, tak dobře, tak jo, kolegyně, vítejte. Vítejte tady mezi náma, v každém případě na pavučiny budete chodit ke kolegu pravidelně, jo? Dobře. Jo, pokud nebudete provádět pravidelný jakoby vztah nějaký, tak budeme muset zakročit my jakož to vaši kolegové. Tady je problém, že tady prostě musíme, tady máme nepřirozené, jak to říká, teďkom se to měl, nějaké normy, které musíme dodržovat, jo? Co se týče čistoty, jo? Jo, hygiena, tak. Jo, jestli tady budete chodit a bude z vás padat pavučina, tak je něco špatně, jo? Jestli si rozumíme. Jo, samozřejmě. Tak, můžeme jít, pojedete s náma, kolegyně, kolego, jdeme. No, anebo kdyby už jste cítila, že pavučiny nebo něco podobného, tak zavoláte tady kolegu a on se o to postará, no? Jasně. Tak jo, tak jdeme na výjezd. Proč mlčíte, kolego, jste v šoku, co jste viděl no, tam, kde jste neměl? Kolego, proč mlčíte, jste v šoku? Všimá, kolego? A my vás neslyšíme. Jo, aha, já, pardon. No, říkám. Jo, jdeme teda. Říkám, že musím jít už spát, takže dobrou noc vám přeji. Tak kolego, tak si mějte dobrou. Tak, kámo, jako geniální, zítra to vidím zpátky na Unity, svůj, je to stream sniper, no, tak ten tam, ať tam zůstane. Víš co, mě ještě napadlo, jestli tam furt je nebo ne. Dobrý den, pane ze svatu, jaký je problém tady? Jdete taky na vyšetření? Jo,
ne? Jste říkal nebo co, kolego? Tam dvěma rozhodně. Tak mi ho napište na dalšího, prosím vás, jo? Já už všech tam mám hodně na tu... Tak, výborně. A já jsem se chtěl ještě podívat na to CTčko. Už tam není. No nic, četíku. Je konec streamu. Dneska jsme streamovali přes 2,5 hodiny, což je hodně velký úspěch a bavilo mě to jak svině. Vám, že i vás. Takže tak? Tak se mějte krásně, četíku, děkuji vám ještě jednou moc za stream a doufám, že se uvidíme co nejdřív, takže třeba zítra. Yes, yes.